Pražský hrad, kostel svatého Václava ve Vršovicích nebo třeba hotel Avion v Brně. To je pouze zlomek významných staveb, kterým se věnuje nová výstava. Ta je k vidění v atriu stavební fakulty ČVUT v Praze 6. Protože to je ke stoletu republiky Československé, protože tak začínala republika Československá, tak pochopitelně jsou tady i slovenské stavby. Výstava české a slovenské stavby století je součástí stejnojmenného projektu a vlastně celý projekt a výstavu jsme připravili proto z důvodu vlastně popularizovat stavitelství a architekturu prostě mezi lidmi všude kolem nás. U všech těch staveb jsme vlastně vypíchli jakoby období, kdy to bylo postaveno, kdo byl stavebníkem, to znamená prostě kdo i ty investice v té době platil a kdo byl vlastně kdo byl stavitelem, kdo byl autorem toho projektu. Návštěvníci výstavy najdou v atriu fakulty například i informace o tunelovém komplexu Blanka. Jako tunel Blanka by bylo chybou, kdyby v tomhletom výběru, protože se domníváme, že mezi stavby století patří, tak kdyby tam prostě chyběl. Je to v současné době vlastně jako aktuální stavba, takže mezi veřejností těch informací je hodně, ale prostě sem patří. A jak se vlastně z pohledu odborníků Češi staví ke stavitelství? Ke stavitelství se staví trošku odtažitě. No, my jsme vždycky trošku rozpačití, že znají jenom architekty a neznají konstruktory. Výstavu české a slovenské stavby století mohou lidé vidět v Praze 6 až do 28. října. Natálie Forsterová, Televize Praha.